Poirot. V hlavní roli v českém znění Jaromír Meduna. Ztracený důl. Fond. Vyhrál jste druhou cenu v soutěži krásy. Za 10 liber. Mockrát děkuji, Hastingsy. V téhle hře na schopnostech příliš nezáleží, nemám pravdu. Ale záleží. Jak nakupujete, kam investujete, se Wuling. Han Wuling. Mám tady rezervaci. Ano. Pane Wulingu, pokoj 306. Máte, prosím, zápalky? Zajisté. Váš podpis. Stavím hotel na Fenchurch Street. Nemůžete stavět hotel na vlakovém nádraží. Nebuďte směšný, Hastingsy. Na nádražích je přece plno hotelů. Ale není to v pravidlech. Potom jsou ta pravidla špatná. Nemohou být zatíženy hypotéku. Banka odkoupí budovy dříve, než je možné vzít si na ně hypotéku, přičemž vyplatí polovinu toho, co za ně bylo původně zaplaceno. To je přece šílené. Situace na trhu tomu nasvědčovala. Už celé měsíce. Nepřekvapuje mě to. Další tragédie v Hyde Parku? Další sebevražda, pane Poirote. Zhroutil se Imperial Trust. Je to úplná novinka. Velká investiční společnost. Slibovali akcionářům 100% dividendy a potom sletěli z 3 hlav dolů. Hodně lidí tak přišlo na mizinu. No, když strkáte hlavu dol výtlami, nemůžete si stěžovat, když vám ji jednou ukousne, že? Tady. Akcie RTS jdou dolů. Mám se jich raději zbavit, nebo mám ještě počkat? No, podle mého názoru byste... Odcházím do banky a vrátím se kolem poledne. V životě jsem nespekuloval na zisk. A nestrácím hlavu, Hastingsy. Hey,
Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Zdravím. Děkuji. Jak se dobrý den. Děkuji, dobře. To rád slyším. Až přijde pan Bulling, pošlete ho sem. Jistě. Děkuji. A ptal se po vás nějaký gentleman, pane. Čeká v hale. Děkuji. Zavolejte mu do hotelu. Dobře. Hotel svatého Jamese. Pokoj 211. Pan Wooling? Děkuji. Ano, před chviličkou tady byl. Když počkáte, podívám se po něm. Uče, prosím. Moment, pane. Naschledanou. Bonjour. Dobrý den. Jmenuji se Poirot a rád bych zjistil, jaký je stav mého účtu k dnešnímu dni. Tady je číslo. Jistě, pane, okamžik. Děkuji. Pane Wilkinsi, každým okamžikem by měl přijet pan Wooling. Dojděte pro něj laskavě, prosím. Dobře, madam. Mais non! C'est impossible! Jsem 50 liber v mínusu? Tady jde o princip. Vždy nechávám na účtě přesně 444 liber, 4 šilinky a 4 pence. To je nemožné. Tady jde o princip. Já to ještě ověřím. Dobře to dopadlo, je tady. Wilkins s ním jde nahoru. No, výborně, díky bohu. Ne, tohle není pan Wooling. Velice se omlouvám, došlo k nedorozumění. Promiňte, je to naše chyba. Ještě jednou se omlouvám, pane, doufám, že jsme vás příliš nezdrželi. Přepočítal jsem ta čísla, pane, a opravdu došlo k omylu. Nejste 50 liber v mínusu. Obávám se, že jde o 60 liber. Tentokrát už o tom není pochyb, pane. Je to... Montier, to je urážka! Budu si na vás stěžovat, slyšíte? Když jde o peníze, nikdo ze mě nebude dělat blázna! 100, 200, 300, 400, 500, 600. Dneska nemáte dobrý den. To bude tím, že nedělám s kostkou všelijaké kousky a kejkly jako nějaký šaman. Pane Poirote? Ano. Máte návštěvu. Návštěvu? V tuhle dobu? Je to Lord Pearson z vaší banky. Lord Pearson z banky? Á, z mé banky. Pane Poirote, promiňte, nemohu se dosti omluvit. Jsem moc rád, že to slyším od vás osobně. No, ano, jistě. Vím, že je pozdě, ale chápejte, ne, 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 že ne, na tom nezáleží, Lorde Pearsone, lepší pozdě než nikdy. Prosím, posaďte se. Dáte si něco k pití? Suché sherry, děkuji. Víte... Hastingsy, dáte si také trochu, příteli? No, rád, děkuji. Pro nás je to záležitost životní důležitosti a myslím, že ani nikdo z vedení banky nebude moci klidně spát, dokud se ta věc nevyřeší. No, musím přiznat, že to nevidím úplně v tomto světle, přesto...
Ano, lorde Pearsone, musím s vámi souhlasit. Je to rozhodně životně důležité. Vy tedy už víte, že pan Wooling zmizel? Monsieur Wooling? Hastingsy, nalejte mi prosím vás brandy. Máte tušení, co je tohle, pane Poirot? Nějaká nerostná ruda? Nevypadá to. Ale vytavte to a vypalte nečistoty a budete mít nuget prvotřídního 24-karátového stříbra. Opravdu? A odkud to pochází? Hluboko v Barmských horách, asi tak 200 kilometrů od Rangúnu. Býval starý důl. Číňané v něm těžili do roku 1878, pak skončili. A ten důl se úplně ztratil ze světa. Celé půl století muži umírali a šíleli touhou ho znovu objevit. Zmocnit se jeho bohatství. Nikomu se to nepodařilo. A ten Monsieur Link, ten má nějaký vztah k tomuto dolu? Víte, existuje mapa. S jeho polohou. Pan Wooling získal dědictvím a přijel sem, aby nám ji prodal. Ráno jsme se měli na zasedání rady domluvit na ceně. Ale on se nedostavil, že? No, právě. Víme jen, že připlul lodí do Southamptonu. V pořádku dorazil do hotelu a kolem 10:00 z něj odešel. Bohužel od té doby ho nikdo neviděl ani o něm neslyšel. Stalo se něco zlého. Vím, že se stalo něco zlého. Chceš zábavu, Johnny? Hej! Námořníku, počkej, Johnny! Se mnou ty užít? Námořníku, počkej na mě, já pěkná holka. Se mnou ty užít. Pojď do můj dům. Pojď do můj dům. To pojď, Johnny. Ty mě líbíš, já pěkná holka. Je to on. Han Wooling, obchodník z Rangúnu. Podle dokladů v peněžence. Jak si můžete být tak jistý, že je to on? Barmské úřady nám poskytly fotografii. Obávám se, že tu vaši mapu u sebe neměl. Chápu. A říkáte, že ho probodli zezadu? Ano, aspoň třikrát. Rány měly takový zvláštní tvar. Pachatel musel použít nějaký zakroucený orientální nůž. Lorde Pearsone, omlouvám se, že vás zdržuji od práce, ale pan Poirot tvrdí, že nám můžete pomoci objasnit smrt pana Linka. Vrchnímu inspektorovi Jeppovi se můžete klidně svěřit, je diskrétnost sama. Jak dobře jste se s ním znal? Nikdy jsme se nesešli. Ačkoliv jsme si dopisovali. Pane Bože. Já tomu nemůžu uvěřit. Myslíte, že jde o čínskou rituální vraždu? Zdá se, že se pohybujeme ve zrádných vodách. Ve velice zrádných vodách, řekl bych. Vypadal jako klidný, dobře vychovaný pán. Orientálec samozřejmě. Chápu.
A v tomto pokoji se od té doby, co odešel, neuklízelo? No, měli jsme hodně práce, máme málo personálu. To je pro vyšetřování pana inspektora jen dobře. Beznadějné. Ta mapa tady není. Museli mít u sebe. Hleďme. Ta jména jsou v čínštině. Velmi zvláštní. A jedno je tu v angličtině. Charles Lester. Asi obchodní partner. Víc toho tady nenajdeme. Půjdeme. Odpusťte, ale neříkal jste prve, že vás v den svého příjezdu monsieur Woolling požádal o sirky? Ano. Chtěl si zapálit. To je podivné. Protože v kufru měl plnou krabičku. Tak jděte. Věci se dali do pohybu. Teď se pojďte podívat, jak vypadá moderní policejní práce. Myslím, že vás to bude zajímat, Voirote. Je to mnohem modernější zařízení, než mají na kontinentě. Jsme na místě, centrálo. Tady se celá akce koordinuje. S vojenskou přesností. Časy bobíků na bicyklech jsou už dávno ty tam. Drahý Jeppe, to je skutečně působivé. Rozumím. Hlaste se, až bude třeba. Končím. Co to dělají? Stav bdělosti. Někoho sledujeme. Sedmička volá centrálu. Promiňte. Centrála, volá sedmičku. Slyším vás zřetelně. Ohlašte pozici. Končím. Sedmička volá centrálu. Subjekt se od 9 hodin zdržuje v sauně Chouquette, která se nachází na Rapper Street. Končím. Dobře, sedmičko. Držte se ho a informujte nás. Přepínám. A končím. Může to být náš vrah a nemusí. Poptávali jsme se na lodi, kterou Han Woolling připlul. Viděli ho ve společnosti tohoto muže. Reginald Dyer? Souzený za bankovní podvody. A kumpán několika zločineckých syndikátů v Hongkongu. Může to být spojení, které hledáme. Jestli ano, máme ho. To je on. Vůz volá centrálu. Subjekt právě vyšel ze sauny Chouquette. Chce odjet. Nastupuje do taxi. Očekávám další pokyny. Držte se ho, sedmičko. Jeďte těsně za ním a hlaste mi trasu. Haló, osmičko. Hlaste se mi, osmičko. Tady centrála. Osmička volá centrálu. Osmičko, subjekt směřuje do centra. Jeďte na místo srazu, přepínám. Rozumíme, končí. Osmička volá centrálu. Už je vidím. Jsme za nimi, přepínám. Desítko. Připojte se k vozu 7 a 8. Tentokrát budeme o krok přední. Vy víte, kam jede? Ne, ale troufnu si hádat, kapitáne Hastingsi. Čínská čtvrť. Subjekt vystoupil a zaplatil taxi. Zdá se, že subjekt na někoho čeká.
subjektu se připojili dva orientálci. Jeden s kufříkem. Muž ho podává subjektu. Subjekt přebírá kufřík. Zřejmě je to výplata. Bozi 8 a 10. Hlaste se, jste na místě? Muž 8 volá centrálu. Jsme na místě, pane. Přebírám. Muž 10 volá centrálu. Desítka volá centrálu. Přijíždíme na místo. Přepínám. Subjekt odchází. Připravte se a počkejte si na něj. Centrála volá vůz 7. 8 a 10. Seberte ho. Reginalde Dyere, musím vás požádat, abyste mě doprovodil na stanici. Upozorňuji vás, že cokoliv teď řeknete, bude zaznamenáno a může být použito proti vám. Dostali ho! Dobrá práce! Výborně! Skvěle! Výtečně, pane! To byla akce! Tak vy si myslíte, že Dyer zabil pana Linga? Budu vědět víc, až ho vyslechnu. Jdete se mnou, Poirote? A to jméno, které jste objevil v zápisníku? Charles Lester, dvakrát jsme to zkoušeli, byl pryč. Možná je to k ničemu, poslušte ale... Poslušte si, právě teď mám na pánvi důležitější rybu. Inu, uvidíme, co dokážeme chytit my, zatímco bude vrchní inspektor smažit svoji důležitou rybu. Wuling, Wuling. To jméno mi něco říká, pánové. Jistě, Rangoon. Ano, udělali jsme spolu pár obchodů. Nejspíš měl v plánu mě vyhledat, to je přirozené. Proto si taky zapsal mé jméno do zápisníku. A pokoušel se vás nějak kontaktovat, když dorazil do Londýna? Poprvé jsem o tom slyšel až od vás. No... Děkuji za váš čas, monsieur. Už vás nebudeme zdržovat. Mrzí mě, že vám nemohu pomoci. Patříte k těm nejlepším čmuchalům v Anglii, vidíte. Velice vás obdivuji. Děkuji. To jste napsal vy? Vezměte si ji jako dárek. Vy také spekulujete? No já... Fušuju do toho zlato, hrací skříně. Hastingsy. Děkuji, moc rád si to přečtu. Dobře, a jestli máte zájem o pár dalších návrhů, moje číslo je vzadu, nezávazně. Hezký den, pane Lestře. Zbohem, Erkile. Podívejte se, já o žádné mapě nic nevím. Dal jsem si s tím chlapíkem jenom pár skleniček při zpáteční plavbě lodi z Hongkongu. To podle vás znamená, že jsem vrah? No, předpokládám, že tohle jste vyhrál na dostizích. Nic na mě nemáte. Nemáte ani jeden jediný důkaz, abyste mě tady mohl dál... Poslouchejte, tu vaši špinavou kůži dostanu, i kdyby mi to mělo trvat třeba... Právník pana Dyera. Nebojte, pane Dyere, nebude to trvat dlouho. Poznáváte někoho na těch fotografiích? Nejsou moc kvalitní, vidíte. Nestarejte se o kvalitu, je tohle muž, který přišel za panem Linkem? Ne,
Ne, to není on, rozhodně ne. No, to je pochopitelné. Dyer je moc mazaný, měl na to komplice. Promiňte, Monsieur Wuling mluvil s americkým přízvukem, že? Ano. Teď, když o tom mluvíte, asi ano. Děkuji. Půjdeme? Americký přízvuk? Američané píší v datu nejdříve měsíc. Ano, jsou velmi zaostalí. Jestli dovolíte, myslím, že se vrátím a promluvím si ještě s Lestrem. Některé z jeho návrhů vypadají zajímavě. Mohl bych... Kruci. Promiňte, zapomněl jste si tam tohle. Děkuji. Není zač. To je zvláštní. Stalo se něco, myslím? Páni, to je přece on. Ten chlap, co přišel za panem Lingem. Já... Spanikařil jsem, když jsem četl o té vraždě. Tyhle věci nejsou moc dobré pro firmu. S vámi to taky nevypadá dobře. Tak jo. Dobře. Dobře, pan Link. Lhal jsem vám, že jsem s ním už dříve obchodoval. Neznal jsem ho, nikdy jsem o něm neslyšel. A najednou si zavolá. Zčistá jasná a povídá, že zrovna přijel do Anglie. A že pro mě něco má. A proto jste za ním šel do hotelu? Dali jsme si skleničku a jeli do nějaké čínské putiky. No a uprostřed jídla se zvedl, šel si zavolat a... Nevrátil se. A pak jsem ho už neviděl. Potvrdí vám to někdo v té vaší čínské putice? No, nejsem si jistý, kde to přesně bylo. Tělo Messie Linga pak nalezli v uličce poblíž doku. Ne, tam to nebylo, to bych si pamatoval. Musíte mi věřit, nezabil jsem ho, proč bych to dělal? Pane Lestře? Musím teď odejít. Nevím, kdy se vrátím. Čínská čtvrť. To je klíč k záhadě. Na konci zjistíme, že zatím jsou ti Číňani. Číňani, oui. Víte vy vůbec, Poirote, kolik let po té bandě jdu? Sedm dlouhých let. Ale tentokrát půjdou za mříže. Jste silný v kramflecích, vrchní inspektore. Všechno sedí, ne? Dyer potká Wulinga na lodi, dozví se o stříbrném dole a prodá tu informaci orientálním lumpům, kteří propíchnou Linga a sebrou mu mapu. A zdejchnou se zpátky do svých doupat v East Endu. Lestrovi nevěřím ani zamák. Je to moc divný ptáček. Co myslíte, Poirote? Podle mého názoru je tu jedno řešení. Postavit dům ve Whitechapelu. Cože? Whitechapel? Ambiciozní plán. Vážně? Zaručeně, Hastingsy. Ano, vrchní inspektore. Případ se vyznačuje několika zvláštnostmi. Například
Nedopalky v popelníku Messie Woolinga. Nedopalky? Jejich barva. Jistě jste si toho všiml. Pak je zde zatím nevyřešená záhada zápalek. Proč by si říkal o další sirky, když měl v kufru celou krabičku? Nevím. No, až to zjistíme, nepochybně případ vyřešíme. Ovšem. Tak, dobrou noc. Dobrou noc. Číňané jsou záhadní. Jistě, Hastings. Jistě. Vrchní inspektor tu není? Právě odešel, slečno Lemonová. Má telefon nějaká paní Lestrová. Mluví dost hystericky. Vyřídím to za něj. Madame Lestrová? Madame, uklidněte se, tady je Hercule Poirot. Ano. Určitě. Váš manžel odjel odpoledne taxíkem z kanceláře a nevrátil se? A víte, kam se nechal odvést? Chápu. Čínská čtvrť. Jste si tím jistý? Ano, jsem. Teď jdou sice nahoru, ale slyšel jsem, že by mohli brzy spadnout. Dobře. Takže prodám zinek. Slečno, dnes dopoledne žádný telefon? Ne. Ale přišel tenhle dopis. Děkuji. A co s tím zlatem? No, to je docela solidní investice. Mohla byste dopadnout mnohem hůř, kdybyste chtěla. Tedy, to už je nesnesitelné. Vrátili mi šek na telefon. Banka ho neproplatila. Vyhrožují, že nás odpojí. Slečno, spojte mě s ředitelem telefonní společnosti. Vám na účtě 444 liber, 4 šilinky a 4 pence. Tady jde o princip. A nyní má být mé jméno vláčeno blátem. Dobrý den. To nedovolí. Je pan Poirot doma? Budu s nimi bojovat jako lev. Ano, a vy jste... Lestrová. Žena Charlesa Lestra. Vůz 1 volá centrál. Vůz 1 volá centrál. Jedeme do čínské čtvrti vyslechnout pana Ho, známého společníka Reginalda Dyer. Dobrý den, pánové. Nerad vás ruším, ale rád bych vám položil pár otázek. Víme, že je Reggie Dyer váš přítel a víme, že s vámi obchodoval, takže budu mluvit jasně, pane Ho. Chcete, abychom vám obnovili licenci na podnik? OK. Řeknu vám, co vím o panu Dyerovi. Já ho chci zpátky, pane Poirot. Není to zlý člověk, kdybych jenom věděla, co se děje.
Chci, abyste mi řekla pravdu, madam. I kdyby to pro něj vypadalo špatně. Víte, stal se z něj někdo jiný. Před pár měsíci. Jeho chování se změnilo. V jednu chvíli byl klidný a uvolněný. A jindy... Ach, bože, kdybyste ho viděl. A potom, včera ráno, když jsem uklízela v jeho šatníku a... Tam byl... Ano, madam, co pak tam bylo? Jeho modrý oblek. Kalhoty byly celé zmáčené a špinavé od bláta. A... Tohle vypadlo z kapsy. Pas Monsieur Vulinka. Chtěl jste pravdu, pane Poirot. Jistě. Pojďte. Dozadu. Policie, jdem. Chcete si zahrát, vrchní inspektore? Ne, díky. Tady, pane. Promiňte. Zatracený bílý čmuchal. Seneguelo. Co to je? Jak to povídal náš přítel od naproti, Jamesne? Rudé oko. Tak to říkal. Je to jen sklep, pane. Přesněji sklad zboží. Opravdu? Hrome, co je to, pane? Opium, příteli. Vstupenka do ráje. Čau, Fengu. Jak jde kšeft? Zdravím, Reggie. No, vidíte. Tomu se říká být chycen při činu. Poslyšte. To musí být nějaký omyl. Přivezl jste si sebou z Dálného východu pár suvenýrů, jak vidím. Tentokrát budete potřebovat víc než jednoho nafoukaného advokáta. Pane, neznáme ho? Ano. Jmenuje se Lester. Tady v tom telegramu se píše, že zatkli Dyera za pašování opia. A ve stejném doupěti našli rovněž i Lestra. Pak máme vyhráno. Lester nám už jednou lhal a to, co nám řekla jeho žena, to potvrzuje. Zavraždil Linga a ukradl mapu. Případ je uzavřen. Ano.
450 liber, buďte tak hodný. Samozřejmě stále je v bezvědomí. Budou ho moci vyslechnout až za několik hodin. A děkuji. Jeden dobrý hod víc nepotřebuju. A dvojka. Štěstí. Jdete do vězení. Výborně. Máte pravdu, Hastingsi. Je to skutečně výborné. Najednou je celý případ úplně jasný. Pěm. Kam to jedeme? Dobrý den. Pane Poirot? Pane Poirot? A, Lorde Pearsone, obdržel jste můj vzkaz? Ovšem, spěchal jsem za vámi. Co se stalo? Narazili jsme na několik záležitostí, se kterými nám můžete pomoci. Jistě, velmi rád. Tak už ho máte? Máte vraha? Ano, máme vraha, Monami. Tento muž je Charles Lester, bývalý obchodní partner Woolinga. Na půl úvazku kuřák opia. Před pár hodinami jsme prohledali jeho kancelář a narazili jsme na mapu, kterou jistě budete moci identifikovat jako mapu toho ztraceného stříbrného dolu. Moje čínština není moc dobrá, vrchní inspektore, ale ať je to cokoliv, není to mapa toho dolu. Vypadá to spíš jako list z atlasu. Z atlasu? Vidíte? Zdá se, že nemáte důvod mě tady držet, inspektore. Je to tak? V tom případě můžu klidně odejít. To si nemyslím. Pokud jste nezabil Woolinga, jak nám vysvětlíte, že vaše žena našla v kapse vašeho saka tohle? Nemám tušení, já jsem ho nezabil, tohle... Jistě, že jste ho zabil. Tohle je důkaz, tady ho máte, Woolingův pas. Ale já jsem neřekl, že je to pas Woolinga, příteli. Povězte, jak jste to tedy mohl vědět. K čertu, až odsud přece vidím, co to je. Opravdu, ale tohle vážně není pas, kde pak. To jsou jen pravidla ke hře Monopoly. Ale vy jste. Lorde Pearsone, zatýkám vás pro úkladnou vraždu. Vy jste mě podvedli. Měl jsem identifikovat mapu. Ale vy už ji máte, Monami. Ukradl jste mu ji v den jeho příjezdu, kdy jste ho nechal brutálně zabít svými čínskými hrdlořezy. No jistě, Lord Pearson to tu dobře zná, protože si rád zahraje tady u Červeného draka, kde v opiovém doupěti bývá pravidelným hostem také Monsieur Lester. Každou noc uspokojujete svou vášeň pro hazard, Lorde Pearson. Tak jako Monsieur Lester uspokojuje každý večer svůj hlad po droze. Tady uprostřed dýmu a potu
se sní temné sny a černé myšlenky se stávají skutečností. Slabost tohoto muže vás fascinuje. Jednoho večera, kdy jste prohrál mnohem víc než jindy, se rozhodnete toho využít. A vymyslíte plán, jak falešně obvinit Lestera. Nejdřív se dohodnete s jedním ze svých kompliců, že se bude vydávat za Messie Linga a ubytuje se v hotelu. Jmenuji se Wuling. Han Wuling. Mám tady rezervaci. Aby vypadal jako Messie Wuling, musel si začernit zuby. A odtud se barva dostala na nedopálky cigaret. Máte, prosím, zápalky? Požádal o krabičku sirek, protože pochopitelně nevěděl, že už jednu má. Nezapomeňte, kufr nebyl jeho. Do zápisníku Messie Wulinga bylo také pečlivě vepsáno jméno a adresa Messie Lestra, aby ho policie později našla. Na zítří si komplic domluví s Messie Lestrem pracovní schůzku v hotelu. Využije jeho slabosti pro opium a vyláká ho sem do Červeného draka. Chudáka zdrogovaného Messie Lestra pak položí vedle mrtvoly Messie Wulinga a do kapsy mu vsune pas oběti. Lester se probere a vidí mrtvolu. Co si asi pomyslí? Napadne ho jediné, že pod vlivem drog spáchal vraždu. Víte, příteli, na začátku jste udělal jednu malou chybu, která vzbudila mé podezření. A to, když jste řekl hlídači v bance, ne, tohle není Wuling. Ne, tohle není Wuling. Zajímavé prohlášení, Nespa. Od někoho, kdo tvrdil, že ho v životě neviděl. My jsme se nikdy neviděli. Ale vy jste nehazardoval jen tady u Červeného draka, Lorde Pierce. Neslyšel jsem, že jste si rád zahrál i na burze, že? Krach akcí Imperial Trust vás musel těžce zasáhnout. A prodej té mapy by vám více než vynahradil vzniklé ztráty. Lorde Pierce. Dobré ráno. Dobré ráno, slečno. Máte dnes dobrou náladu? Ano. Mé akcie šly o 9,5 bodu nahoru, není to skvělé? A radil jsem vám, abyste je prodala. Ale Monsieur Poirot mi řekl, abych počkala. Tak, dáte si čaj? Moc krát, děkuji, slečno. O, pane Poirote, koukněte. Ano, slečno Lemonová, my jsme ten stůl otočili. Ne, ne, ta obálka. Tohle je šek od Lorda Avebury'ho za případ námořního tajemství. Měl být už před 10 dny připsán na váš účet. Máte pravdu, slečno. A to je důvod, proč jsem v mínusu.
Myslím, že s ním raději hned zaběhnu do banky. Co říkáte? Takže banka to přeci jen spočítala správně. Jako vždycky, obávám se. Incroyable. Když na to jen pomyslím. A nájem, Hastingsy, 2000, buďte tak hodný. Děkuji. Víte, Monami, měl jste s tou hrou přece jen pravdu. Záleží na schopnostech. V českém znění hráli Jaromír Meduna, Vladislav Beneš, Jiří Čapka, Zuzana Skalická, Jiří Plachý, Pavel Šrom, Jiří Valšuba, Jaroslav Kaňkovský, Jan Šimik, Bohdan Tůma, Tereza Chudobová, Milan Slepička, Vlasta Žehrová a další. Zvuk Roman Sečkař. Produkce Zdena Sirotková, Jana Prášilová. Překlad Markéta Šerá. Dialogy Ivana Kovářová. Režie českého znění Jaromír Polišenský. Ve studiu S pro Alfa vyrobila TV produkce SRO pro FTV premiéra SRO. Televize Prima 2002. Thank you.